Dobrý den, opět po týdnu vás zdravím u Expressu města Hradce Králové. Od pondělního odpoledne trčí v Hradci Králové ze země nová kovová roura. Není to ale ledajaká roura. Kolem jdoucím nabízí zajímavý výklad a melodické tóny. Jedná se totiž o takzvaný poeziomat. Není to ani měsíc, co ve Vrchlabí odhalili první poeziomat v Královéhradeckém kraji. Nyní se projekt Ondřeje Kobzy dostal i do krajského města. Doteďka to bylo takový období vývoje, třeba 6 let, a teprve teďka tak jakoby začínáme, takže já doufám, že teďka to půjde trošku jako nahoru ty čísla a vlastně se tím chci zaobírat asi nejvíc ze všech mých projektů a vlastně doufám, že jich jednou budou třeba i tisíce, ale vlastně ne jako v Čechách, ale jako i ve světě. Jedná se o stroj, který po zatočení klikou odehraje zvukovou stopu. Slyšet tak na Tylově nábřeží můžete například zachycenou radost hokejových fanoušků po získání prezidentského poháru, zvuky hučáku, divadelního festivalu Regiony, část hry RUR Karla Čapka, která měla právě v Hradci světovou premiéru, nebo mladého písničkáře Michala Horáka. Ateliér profesora Josefa Wagnera. Doufám, že si ho lidi oblíbí, že ho budou mít rádi, že tudy budou často chodit právě kvůli němu. Poeziomat se mi velice líbí a podporuji ho od samého začátku. Poeziomaty mají i v Praze, Brně, Ostravě nebo v Paříži, Dublinu či New Yorku. Texty do hradeckého zařízení namluvil herec Klicperova divadla Ondřej Malý. Jsem skutečně nadšený a moje pocity jsou těžko popsatelné. Já nechci být patetický, ale já si myslím, že toto je věc, která rozhodně obohatí Hradec Králové. Svého poeziomatu by se měli dočkat tento rok i obyvatelé Jičína. 11 javorů a 5 lip na Tylově nábřeží, 12 javorů a 6 lip v Úprkově ulici nebo 6 lip doplňujících stromořadí na Smetanově nábřeží. To je jen namátkový výběr výsadbového plánu vzrostlých stromů, který pro tento měsíc mají pracovníci technických služeb Hradce Králové. Ti chtějí jen do konce dubna vysadit na území města 91 stromů. U vinaře dostanete zdarma vzorek vína, hradecké služby přišly v dubnu se vzorkem kompostu. Ten připravili jako poděkování pro všechny občany, kteří ve městě třídí bioodpad. Každý, kdo ve městě využívá hnědou odpadovou nádobu a je zapojený do městského systému svozu odpadů, má nárok na vzorek kompostu zdarma. 30-kilový pytel si může vyzvednout v areálu kompostárny na letišti, hodit se může třeba při jarní péči o květiny nebo zeleninu. Minulý týden se ve Filharmonii vyhlašovali nejlepší sportovci města za rok 2020 a 2021. Patronát nad slavnostním předáváním převzala hradecká olympionička Kateřina Siniaková. Je radost dávat tu radost dál, že opravdu člověk dřív stál na té druhé straně, pak se mu zadařilo a doufám, že opravdu jsem pro nějaký ty děti vzor a že je to pak vlastně táhne dál, aby dělali ten sport, co mají rádi. Předávání cen se uskutečnilo v sídle Královéhradecké filharmonie. Je pravda, že úspěchy Kateřiny Siniakové už nás trošku přesáhly. Nicméně pan David Kostelecký pořád trénuje v Hradci Králové a pan Pešek, účastník paralympiády v Tokiu, tady trénuje také, takže já si myslím, že se máme čím chlubit a když jsem viděl ty malé děti, tak se určitě budeme mít čím chlubit. Slavnostní vyhlašování zpestřila vystoupení mnoha klubů. Hlavní kategorii jednotlivců ovládl stříbrný medailista z olympijských her v Tokiu střelec David Kostelecký. Během večera byla uvedena do síně slávy cvičitelka ze Sokola Hana Procházková. Přiznám se, že jsem věděla, že jsem jdu pro nějaký metál, ale že to bude až taková sláva a že to jsem teda opravdu ale na mou duši nečekala. V kategorii naděje Královéhradeckého sportu byly oceněni fotbaloví starší žáci nebo družstvo majoretkového sportu. Dnešní večer byl pěkný. Večer se mi moc líbil, rozhodně dobrý zakončení, teďka je tady raut, takže jsem si ho užil dost. Sportovec roku se v Hradci vyhlašuje od roku 2006. Z dnešního dílu je to vše, jsem rád, že jste ho sledovali a za týden opět na viděnou.